Zdravím vás všechny na svém YouTubeovém kanále. Fotím už 18 let, ale nikdy jsem o tom nenahrál jediný video a je škoda se o to nepodělit, takže si se mnou pojď dneska vyzvednout pár věcí, u toho si něco popovídáme, nakonec si něco rozbalíme a zkrátka pojď se mnou, jdem na to. Tak a vyrážíme. Koukněte na to, jaký na to počásko, to sluníčko. Jeboláho, to mi vždycky zlepší den. To je krása. Tak a jdeme, vyzvedneme všechny ty věci. Bože, jak já se na to těším, fakt. Bude bomba. Teďka se vlastně zastavíme ve filmtechnice, kde na mě čeká jeden stativ, který jsem si ještě potřeboval doobjednat. A potom už se zastavíme do boxu, kde už na mě čeká kinofilmový foťáček, na který se teda upřímně strašně moc těším. A jsem na to hrozně moc zvědavý. Objednal jsem k tomu nějaký filmy. Strašně moc jsem si o tom načet a nastudoval, tak jsem strašně zvědavý, jak to celý dopadne. Takže jestli mám dobrý informace, tak by to mělo být tady. Hele, banner sedí, celá modrá hala, to sedí a tady by měly být někde vrata. Jasně, teďka máme to. Tam u Lanzy malej stativ. Díky. A moc děkuju, hezký den. Naschledanou. Tak super, vyzvednu to, jdeme dál. Tak jak jsem řekl na začátku, fotím už 18 let a prošel jsem si vlastně, rukou mi prošlo spoustu foťáků od zrcadlovek, bez zrcadlovek, který mají bezkonkurenční ostření. Vlastně těch modelů jsem vystřídal strašně moc, ať už i velikost snímačů, APS-C, full framey. Měl jsem toho v ruce hrozně moc a po těch letech mě to nějak přestalo naplňovat, přestalo mě to bavit. Prostě na jedno zmáčknutí udělat 20 fotek, pak se v tom jako nějakým způsobem hrabat. Jako jo, samozřejmě tu jednu bezrcadlovku si určitě nechám a budu to prokládat, že určitě plně nepřecházím na analog, ale už mě to přestalo jako naplňovat. Těch krásných fotek je na sociálních sítích strašně moc, všichni už dneska fotí hezký fotky, protože už i ty mobily fotí hezký fotky a mě tam začalo chybět taková ta špinavost, to zrnění, ten look toho kinofilmu, zároveň, jelikož už to ovládání u těch zrcadlovek ovládám, tak jsem zároveň chtěl si trošku hodit klacky pod nohy tím, že vlastně neuvidím hned, jestli se mi ta fotka povedla nebo ne, ale nechám si takovýto překvapení až na to vlastně, až ten film vyvolám. Jo. Takže, no, těším se, že v tom budete se mnou, každopádně teďka vyzvedneme poslední balíček, který si pak doma rozbalíme a jedeme na to. Tak a teďka už ta hlavní zastávka, na kterou se těším ze všeho nejvíc. Jdeme si vyzvednout foťáček. Bože, jak já se těším. Úplně mi to vlilo krev do žil znova prostě. Tak. To by mělo být ono. Tak co? Je to tady, hele. Super. Takže. A doma si to spolu rozbalíme. Tak co? Je to tady, hele. Tak, jdeme na to. Hezky to tady otevřeme. Podíváme se, co jsme si to koupili hezky. Já se na to těším jak malý Jarda, fakt. To se potom pročteme. Super. Tak a tady už jsou všechny ty věci, bože můj. Takže tohle je dálková spoušť, protože já blázen na tenhle foťák budu chtít fotit i Steelwool, takže jsem si vzal i dálkovou spoušť. Tady jsem si vzal nějaký filmy, konkrétně Ilford HP5, to je černobílej film, který má krásnou zrnitost
a hrozně se těším, že udělám jednu sérii taky černobílou. Pak tady mám 800 Cinestyl, ten má takový krásný look, úplně, když jsem to viděl, hrozně jsem se na to těšil, hlavně má ISO 800, takže výborný na noční fotky a takovéhle věci, zároveň i na tohle bych chtěl vyfotit ten Steelwool, takže na to se taky hrozně těším. Pak tady mám ještě Cinestyl 400, to je na takovej spíš jako přes den, no, je to denní film, těším se na něj taky má takový krásný look. A pak jsem vzal klasickou 200 Fujifilm, všechny ty filmy vyzkouším, všechno vám natočím, ukážu vám z toho výslední fotky a už se hrozně těším, jak si to společně užijeme. Samozřejmě do toho foťáku se dávají baterky, ale jenom takovýhle malý a tato malá baterka v tom foťáku vydrží měsíc, klidně 2, takže jsem vzal 2, jak mám nějakou rezervu a teďka zlatý grál. Zahodíme krabici, nepotřebuju, na to se těším ze všeho nejvíc. Tak, nějaký brožurky, příručky, to si všechno se podíváme. Tak, a ten největší, už já nebudu vždycky do těch krabic vlízt, pak to nějak rozjeru, ale takový na mě, ne? Krásnej, kompaktní. Ale když ho člověk veme do ruky, tak cítí člověk takovou kvalitu, že to není žádný vietnamský šunt, ale že to je fakt opravdu krásnej, poctivý kus foťáčku. Krása. Části jsou kovový, sem dovnitř se dá film, tady to se odšroubuje, sem lupneme potom baterku, ale na to bych vám asi udělal samostatný video. Každopádně Pentax 17, je to takzvaný half frame, takže vlastně, když se podíváme na ty filmy a tady vidíme 36 snímků, tak ten half frame vlastně fotí na půlku jednoho políčka, takže vlastně na tenhle 36kový film dokážete těch fotek nafotit 72. Takže bože můj, to bude sranda. Těším se na to. A pokud chceš vidět, jak si s ním příště půjdeme zafotit, tak dej určitě like, odběr, sleduj tenhle účet, tady bys měl jakýkoliv dotaz, neváhej mi určitě napsat do komentářů, budeme příště vyfotit černobílej film Ilford a ukážu vám nějaký výsledky, fotky, myslím si, že je se na co těšit, takže čau!